Letíte poprvé, anebo jste naposledy letěli před covidem a netušíte, co se od té doby změnilo? Tak si pojďme osvěžit, co je dobré před odletem vědět. Abyste nakonec nemuseli letět zpátky domů. Před odletem je důležité nezanedbat domácí přípravu. Ještě než vyrazíte na letiště, zkontrolujte si, že máte všechny požadované dokumenty a platné cestovní doklady. Do některých zemí vám postačí jenom občanka, to jsou země takzvaného schengenského prostoru. Ale pozor, schengenský prostor není to stejné jako Evropská unie. Na webu letiště se taky můžete přihlásit ke sledování vašeho letu. Do mobilu vám potom přijdou důležité notifikace o vašem letu, třeba to, že už je nejvyšší čas vyrazit na odbavení, anebo informace o případném zpoždění. A je čas vyrazit na letiště. Na letišti buďte včas a nezapomeňte, že zdržet vás můžou dopravní komplikace, velké množství lidí na letišti a další věci, které se potom nasčítají. A letadlo není vlak, takže bohužel vám za 30 minut další nepoletí. Jdu včas? Pozdě. Prostě jde o to, abyste to zbytečně neprošvihli. Na letišti se ihned vydejte k odbavení. Lety do zemí schengenského prostoru odlétají z terminálu 2, všechny ostatní lety jsou odbavovány na terminálu 1. Zavazadla. Kolik, jak velká a kam s nimi? Máme dva typy zavazadel. Odbavené zavazadlo je to, které poletí v nákladovém prostoru letadla a je tedy nutné ho před odletem odbavit na přepážce odbavení. Příruční zavazadlo je to, které si berete sebou na palubu letadla. Do něj si dejte všechno, co byste mohli během letu potřebovat. Doklady, léky a veškerou elektroniku. Pamatujte, že litiové baterie, což jsou třeba powerbanky, nikdy nesmíte nechat v odbaveném zavazadle, vždycky patří do toho příručního. Vaše zavazadla mají vždy stanovené maximální rozměry. Bohužel ale žádné univerzální rozměry ani váha neexistuje a proto je před odletem potřeba zjistit, jaká pravidla má zrovna vaše letecká společnost. Stanovené rozměry ani váhu raději nepřekračujte. A třeba tyhle činky sebou asi fakt nepotřebuju. Zavazadla máme připravená, jsme na správném terminálu a můžeme na odbavení. Na odletové tabuli snadno zjistíte, která přepážka odbavuje váš let. Kufr nachystaný, doklady taky, jdeme na to. Na přepážce předložíte vaše cestovní doklady a všechna požadovaná potvrzení. Pracovník si od vás převezme zavazadla, zváží je, označí je a pošle je přímo do letadla. Vy už potom dostanete palubní vstupenku, ze které už jednoduše vyčtete, z jakého gateu budete odlétat a kde v letadle budete sedět. Pokud to vaše letecká společnost umožňuje, některé to dokonce vyžadují, udělejte si předem online check-in. Třeba z pohodlí domova, z kavárny a nebo z fitka. Pokud cestujete jenom s příručním zavazadlem a nemáte sebou žádné odbavené zavazadlo, můžete vyrazit rovnou na bezpečnostní nebo pasovou kontrolu, podle toho, z jakého terminálu odlétáte. No a pak je tu ještě self-check-in kiosek, kde se můžete odbavit sami. Přiložíte cestovní doklad, zadáte potřebné údaje a palubní vstupenka je na světě. V případě, že máte odbavené zavazadlo, cesta k check-in přepážce vás stejně nemine. Pokud vám na letišti není cokoliv jasné, zeptejte se, anebo se podívejte na naše stránky. Po odbavení se s cestovními doklady a palubní vstupenkou můžete vydat dál. Při odletu z terminálu 1 nejdříve na pasovou a poté na bezpečnostní kontrolu, která se nachází až před vstupem do gateu, takže si na ní nezapomeňte vyhradit speciální čas. Pokud letíte z terminálu 2, po odbavení rovnou zaměřte na bezpečnostní kontrolu. A jak projít kontrolou hladce a v klidu, to si řekneme příště. Tak šťastný let!